Tak tohle je topení z Alzy. Dvoukilovatový. Konektory na cvakám jenom. Display jsem upevnil šroubama. Tady byly součást balení. Jak to vede? Nastá bandasce, jde to přesítko, potom je tam čerpadlo s tím úhlem, je uhlo. A jde to potom spodem, no. To mám napojené všechno. To zkoušíme. A už tam svítí. No, stačí jenom to zapnout. Tak jdem. Ventilátor. Jak tam svítí tohle. A za chvíli se rozjede čerpadlo. Kdy se spustíš? Máme zarechlo ty stupně. To jsou hodiny. Kurňa. Jo, na tom je budík. To tady se nastaví školy hodin, že to má zapnout. Jo. Nějaký zámeček, nevím. No, to se hodí, jo. Asi jo. A, už jede. Já to vidíme na bublince. No je to hrozný, to cvakání. Ono, až se to rozjede na plný pecky, ten ventilátor, tak ono to skoro není slyšet, přes ten kravál. No, já přišel do kroku. A teď se to rozlítne. Letadlo vystartuje. Ten se rozjel, ty. No. Fajrům třeba, hele. Fajrům.
bude teplo. A bude to, ale už se nedojíká. Zmáčku OK. Jsou tady 3 stupně. Jeden na výkon 30. A tady máme kolik, máme baterku. 11,4. Tady máme 12. Perfektní. Je to krásně staje ten vzduch. A nevím, no, chtěl by to asi nějaký ještě jako filtr. Tohle. Není vidět. To taky to není vidět jako hře, ale hře je. Pěkně. No a čtvrtý, no, plakání, takový. No, asi přijatelný, no. Tak jako hezky je to, no, jako je to jak z auta, od motoru. Je tam je motor, je spalovací komora. No, pěkný, no. Se těším, až to budu mít v autě. Na dálkový ovládání. 9 minut, mi to už jede a dobrý docela. 10 minut, máte pokud teplo, no.
je to ohřátý. A tady to je. Topení funguje, dobrá. Jdeme na plný výkon. Co to dá? 3,5. Nic to dá, no. 10 minut, my jsme jo, hodiny, se nevím, jak to bude. Je to asi, asi no, kód. Pěkně. Stupeň se tady zvedlo. Perfektní. Teďka to bude, až to bude v autě.